podcast 20 dní hasili stovky hasičů nejrozsáhlejší lesní požár v Česku. Ten se rozhořel v Českém Švýcarsku v neděli 24. července. Po téměř třech týdnech předali prostor opět do rukou Národního parku. Neuvěřitelné tři týdny nezapomenou všechny složky IZS. S IKEM pak především dva zaměstnanci. Nebyli to lékaři ani jiní zdravotníci, ale kuchař a dispečer. Jako dobrovolní hasiči vyjeli ve svém volnu na sever Čech a pomáhali. Dva pro veřejnost neznámí hrdinové jsou dnes hosty podcastu IKEM. A na závěr přivítáme i velitele hřenských dobrovolných hasičů Jana Košíka, který převzal v pátek 28. října s rukou prezidenta Miloše Zemena státní vyznamenání. Moje jméno je Markéta Šentířová a vy posloucháte podcast IKEM. A prvním hostem je dobrovolný hasič z Prahy 11 Chodova, ale také kuchař Institutu klinické a experimentální medicíny Jiří Košárek. Dobrý den. Dobrý den. Pane Košárku, jak vy jste se odstnul v Řensku? No, my jsme situaci v Zřensku sledovali od začátku, jako asi všichni dobrovolní hasiči z celé České republiky. A samozřejmě nějakým způsobem jsme chtěli pomoct. A vzhledem k tomu, že nejde jen tak tam odjet a pomoct, takže jsme čekali, až Hasičský záchranný sbor ústeckého kraje vyzve na pomoc ostatní jednotky z celé České republiky. A to proběhlo prostřednictvím operačního střediska hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy, které potom kontaktovalo nás, dobrovolné hasiče, v rámci hlavního města Prahy a my jsme se nahlásili a podle toho, jak jsme se nahlásili, tak jsme byli vysíláni jako odřad na pomoc při hašení požáru v Hřensku. To slovo odřad je dost často skloňované. Co vůbec znamená? Odřad je... To jsou jednotky, které jsou odřazeny Někam mimo místo své dislokace nebo místo mimo, mimo svůj kraj. Třeba my jsme tady v rámci hlavního města Prahy, který je kraj, tak vlastně jsme odjížděli mimo. A tím pádem je to jako odřad, že se, ta, že se ty jednotky odřadí někam jinam. To samé probíhalo, když bylo tornádo na Moravě, kde jsme teda s chodovou okolností taky zasahovali. Pojďme zpátky k tomu Hřensku. Kdybyste tedy vyjížděli na sever? Uh, my jsme byli určeni jako první odřad, který vyrážel tady z Prahy, uh, odřad dobrovolných hasičů, protože profesionální hasiči v Hřensku zasahovali už, tuším, od úterý nebo od středy. Tak my jsme vyráželi 30. července v pět hodin ráno z hasičské stanice číslo 3 Holešovice a v 7 hodin ráno jsme se hlásili veliteli pražského odřadu pražských hasičů v Hřensku na Mezní Louce, kde teda zhruba po hodině nějakého seznamování s místem a rozdělení úkolů jsme vyrazili přímo na místo, kde teda jsme měli svůj úsek a tam jsme prováděli dohašování a vyhledávání skrytých ohnísek. S čím vším se z Prahy vyjíždělo? Znamená to, že jeli opravdu jako hasičská auta velká, nebo jste jeli v nějakých malých autech, abyste se tam střídali na, na hasičských autech uh, místních? Uh, primární požadavek uh, Ústeckého kraje byl ten, že na místo pojedou hlavně hasičské vozy s podvozkem Tatra, které jsou do nepřístupného terénu, protože uh, samotné České Švýcarsko a místo, kde hořelo, je hlavně nepřístupný terén. Takže my máme vozidlo Tatra, takže jsme s ním vyráželi a i ostatní jednotky vyrážely teda primárně s těmadle vozidly, ale i s jinými. Ale jelo se ano s velkými cisternovými stříkačkami, se kterými se potom na místě zasahovalo na tom daném úseku. Samozřejmě jelo i, jeli i menší auta pro dopravu lidí, nějakého materiálu a i na místě se ty auta osvědčily pro dopravu jídla, potravy, pití vody a tak. Když jste přijeli na tu mezní louku, jak to tam vypadalo? Bylo tam hodně hasičů. <laughs> to, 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 v první řadě, protože na mezní louce bylo seřadiště a parkoviště víceméně většiny těch jednotek, které potom zasahovaly v rámci těch různých úseků, který teda, nebo sektorů, který tam byly rozděleny a zřízeny. A my jsme potom dostali svůj úsek na v oblasti Mlínské cesty, což je za obcí Mezná. A tam teda nebyl ani jeden strom, všechno bylo ohořelé, byly tam takové ty kůly a bylo tam i poměrně jako nebezpečno, protože ty stromy některé byly vyhořelé jako z prostředka a opřel bych se, kdyby se do nich opřel nějaký větší vítr, tak by ty stromy spadly. Takže naším prvotním úkolem bylo zajistit ten úsek tak, aby byl bezpečný pro hasiče. To znamená, naši dva členové, kteří jsou kvalifikováni pro práci s motorovou pilou, tak prošli celý ten úsek, ty nebezpečné stromy pokáceli, porazili, my jsme potom tam mohli začít dohašovat a vyhledávat skrytá ohniska. Jak dlouho jste tam byli, nebo jak vůbec trvala ta, když to řeknu hloupě, jako šichta, když přijedete, dostanete úsek, máte třeba 4 hodiny, 5 hodin, nebo prostě hasíte, dokud můžete? Tak my jsme hasili, dokud jsme mohli, nebo hasili, my jsme jako přímo nehasili, teda v sobotu, v neděli už situace byla trošku jiná, ale prostě dokud ten člověk může. Dělali jsme, dělali se pauzy, já nevím, po třech, po čtyřech hodinách, střídali jsme se s ostatníma jednotkami z celé České republiky, které tam byly, protože jsme tam nebyli, jenom my. A náš den končil někdy v 8, v 9 hodin večer, podle jak se začalo stmívat a v noci se prováděla jenom dohlídka, prohlídka a samotný zásah se zase začínal až ráno, protože ten terén tam je poměrně kopcovitý, jsou tam prudký srázy a i vzhledem k těm prohořelým stromům to v noci jako není úplně bezpečný, takže pokud to nebylo jako bezprostředně nutné, tak jsme byli v tom základním táboře a ráno v 7 hodin jsme zase vyráželi na daný úsek. Z čeho se hasí při takovéhle, takovéhle živelné katastrofě? Protože my, co jsme to sledovali jenom v televizi, tak jsme viděli samozřejmě nějaké velké přečerpávací bazény, dejme tomu s vodou, kilometry natahaných hadic, Mohli jste teda přijet autem, nebo se to hasilo takhle zvláštní technikou? Samozřejmě nejvíc práce v takhle nepřístupném terénu udělá ta letecká technika, což je teda ten bambivák pod tím vrtulníkem, anebo teda ty letadla, který teda udělali jako spoustu práce. Ale samozřejmě ty velké auta, se kterými jsme tam jezdili, tak mají v sobě zásobu vody. To naše, s kterým jsme byli, což je jako takový prvový jezdový auto, je to spíš jako technický rázu, tak veze 4000 litrů vody, my tomu říkáme družstvo, protože to veze šest hasičů a nějaký základní vybavení. A potom jsou ještě velkokapacitní cisterny, které mají v sobě 9000 litrů vody a z těch se to hasí S tím, že tyhle ty velké cisterny se na tom místě točily, prováděly kivadlovou dopravu vody na určený plnící stanoviště, které tam byly. A vždycky tam byla jedna cisterna, která byla první a dodávala to, tu vodu vlastně na ten, na, na samotný ten požární úsek. To znamená, že kolik lidí mohlo hasit třeba? Netuším, ale celkově tam bylo zhruba tisíc hasičů a z toho polovina byla dobrovolných. Když se podíváme na tu katastrofu, která tam byla, zažil jste někdy něco podobného? No, takhle přírodního asi úplně ne. Možná teda tornádo na Moravě, to asi v nás zanechalo možná hlubší zážitek, než teda, když to řeknu blbě, uhořelé stromy, ale samozřejmě je to, je to, jako velká ztráta. A když člověk ví, jak to tam vypadalo a když my jsme tam přijeli a vlastně tam všechno bylo vohořelý, tam, nebylo, tam nezůstal listnatý strom v tom úseku od Hřenska vlastně nahoru na tu meznou, tak jako to bylo takový, ne, nebyl, nebyl, neměli jsme z toho jako moc dobrý pocit, a když jsme sledovali ty záběry v televizi, tak jsme říkali, že to je prostě jako nějaký Armagedon. I potom ty kluci, kteří tam vlastně byli a zasahovali tam s náma, ty místní, tak říkali, že když vlastně chránili tu, ty domy na mezní, takže si v životě nic takového jako neviděli. Já jsem právě směřovala tu otázku k tomu, že když se hasí velký požár třeba v Praze, nějaké haly nebo něčeho takového, <těk> tak je to určitě jakoby devastující. Ale jestli se ten zásah zásadně mění tím, když hasíte nějaké, nějaký dům nebo nějakou halu nebo něco takového oproti tomu, když jste v přírodě? Tak určitě v přírodě je nebezpečí toho, a co se stalo i tady, že se ten požár začne šířit kořenovým systémem. To znamená, že vám to hoří na jednom místě a vy si myslíte, že to je uhašení, ale kořenama, což není vidět, tak vlastně vám to třeba o 200 metrů někde, někde vyskočí ty plameny ze země. Tohle je výhoda výhoda, jako požáru v nějaký haly, která je víceméně ohraničena nějakýma zdma a je to jako jeden požární úsek. Cítili jste se někdy ve Řensku opravdu v nebezpečí, že právě vám vyšlehl požár třeba přímo za váma? No, tohle se nám úplně nestalo, ale v neděli 31. tak jsme se rychle přesouvali na jiné místo, vlastně zhruba, já nevím, kilometr pod mezní louku, kde, nebo meznou, Nějak, někam tam na tu hlavní silnici, kde v kopci vlastně tyhle ty plameny vyšlehly a uh, tam jsme měli trošku uh, jako kvap, aby jsme ty plameny chytili, aby se to nešířilo někam dál, kde teda zůstala zelená, zelená ještě tráva zelený stromy. Bál jste se? V Řensku ne. Když se podíváme na ten požár jako takovým, byl to požár, který byl ohromný, který se šířil ze zhora z kopců směrem dolů. Požár, který byl špatně lokalizovatelný právě kvůli terénu. Jak to bylo namáhavé na fyzičku? No, poměrně dost. My jsme měli od auta nataženo asi 200 metrů hadic do kopce a to převýšení tam nějaký taky bylo. A ono, když to jdete dvakrát, třikrát, tak euh, už pak člověk jako má poměrně dost ale museli jsme hodně přemýšlet, co si vezmeme sebou, aby jsme se nemuseli moc vracet k autu. Když se podíváme na vaši práci v IKEMu, vy jste tady zaměstnán jako kuchař. Ano. V Řensku jste byl na víkend, ano. to jste šel pak znovu do práce? Já jsem měl, já jsem ve čtvrtek skončil večer tady, v pátek probíhaly nějaké přípravy, protože jsme měli volno, takže v pátek probíhaly nějaké přípravy na odjezd, v sobotu ráno jsme odjížděli, vrátili jsme se někdy v neděli o půlnoci, než jsme to tak nějak poklidili, doklidili, aby jsme připravili auto na výjezd, v případě, že by byl nějaký další případ, nebo jsme byli někde potřeba. A v pondělí ráno jsem zase na šestou nastoupil jsem do kuchyně a už jsem vařil. Byl jste rád, že jste zpátky v Praze? Hmm, tak musel jsem do práce v první řadě, a za druhý nás tam střídali další jednotky, který zase plnili další úkoly, protože to střídání bylo naplánováno, že ty jednotky tam jedou na dva dny a zase se vystřídají další, aby se prostřídali, aby nedošlo k nějakému vyčerpání sil a prostředků. To je právě to, proč se plánuje jenom takhle krátký vždycky jako vjezd těch dobrovolných hasičů na, na to požářiště nebo tady v Řensku. To bylo toto opravdu tak strašně náročné? Tak v první řadě Praha to má relativně blízko. Takže tam nebylo problém, jako třeba z Moravy, kde ty jednotky tam výjížděly na delší dobu. Ale e, tady byla i jakoby, těch hasičů bylo poměrně dost, který chtěli pomoct, a přihlásili se, že můžou jet. Tak aby se ty hasiči tam prostřídali, a právě nedošlo k nějakému vyčerpání sil a prostředků jak jejich tak i tady v rámci hlavního města, kdyby zde vznikla nějaká jiná mimořádná událost, tak to bylo právě rozplánováno tak, aby se po dvou dnech ty jednotky tam střídali. Vy jste už několikrát v našem rozhovoru naznačil, že jste byli i na Moravě, když řádilo tornádo, když to máte tedy srovnat s tím Hřenskem. Co vás zaskočilo na Hřensku a co vás zaskočilo na Moravě? V Hřensku mě asi zaskočilo jak ta příroda je zničená a v jakém rozsahu to je. My jsme si v té televizi nedokázali představit, jak velký rozsah to je. To poznáte a vidíte, až když jste na místě. To samé platí o Moravě, o tom tornádu. A my jsme konkrétně zasahovali v Moravské Nové Vsi. A když jsme tam přijížděli, tak začátek té vesnice byl vlastně netknutý. Ale přijeli jsme do toho centra a tam prostě celý to centrum, to bylo, jak kdyby tam bouchla bomba. To bylo úplně něco, to, my jsme tím centrem projeli a nikdo v autě neřekl ani slovo. Tam to si myslím, že v nás zanechalo jako mnohem hlubší zážitek, než třeba požár v Českém Švýcarsku, protože byť je to taky tragédie, ale na té Moravě to zasáhlo mnohem víc jako lidí a osudů a všeho. Na závěr ještě jeden dotaz a ten se týká právě jakoby dobrovolných hasičů. Vy jako dobrovolní hasiči chcete anebo musíte vyjíždět právě k takýmto katastrofám? No, já teda shodu, protože já jsem i jako velitel té jednotky, takže ji celou jako vedu, tak já každému, kdo k nám chce přijít, tak říkám, že dobrovolnost začíná tím a končí, že to podepíše a že se k tomu dobrovolně rozhodne. Ale potom už mu z toho plynou jenom povinnosti a nějaké uh, věci, které musí plnit. Odborná příprava, fyzická příprava a tak dále, a tak dále. A my máme uh, z během roku splnit nějaké normy, uh, jak na odbornou znal na odborné znalosti, tak na nějakou fyzickou přípravu, takže je to poměrně, poměrně dost náročné. Poslední dotaz tohoto podcastu směrem k vám, je: proč tady nejste hasič a jste náš kuchař? Protože mě baví vařit, a byly takové okolnosti, které mi nedovolily, abych se stal profesionálním hasičem, a protože jsem dobrovolným hasičem už asi od 15 let, tak mě to baví a člověk to dělá srdcem. Říká Jiří Košárek, kuchař Institutu klinické a experimentální medicíny, ale hlavně také dobrovolný hasič Prahy 11 Chodova, který nejenom zasahoval v Hřensku, ale také na Moravě. A my si myslíme, nebo já si osobně myslím, že když bude jakákoliv jiná katastrofa, tak se rozjede také tam. Díky moc, že jste přišel. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Posloucháte Ikem podcast. Druhým dobrovolným hasičem tentokrát z posádky Brno Jundrova je Milan Plšek, který v Ikem pracuje na pozici dispečera. Dobrý den. Dobrý den. Pane Plšku, jak vy jste se do Hřenska dostal? Já jsem vlastně sledoval v médiích, co se stalo a volal mě velitel hasičů Jan Košík. A Musíme říct, že to je velitel hasičů v Hřensku. ano, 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 jednotky. A ten mě poprosil, jestli bych nepřijel pomoc do Hřenska, protože je tam potřeba každá ruka a ten požár se rozrůstá. A já jsem poprosil IKEM jako zaměstnavatele, což teda strašně děkuju za to uvolnění a moc si toho vážím, že jsem tam mohl pomoct a být tam na pomoc trošičku malinko jste dobrovolný hasič v Brně, ano. pracujete v IKEM, jel jste do Hřenska. No, je to takový rozlítaný, no, docela Tro, hodně. Trošku. Jak jste se do toho Hřenska dostal ve smyslu toho, že vám volal velitel místních dobrovolných hasičů, vy s nimi nějak spolupracujete, My nebo se znáte? S Košíkem, s velitelem hasičů Hřenska, už roky zpátky v minulosti navázali spolupráci spolu dárcovství kostní dřeně a krvetvorných buněk, něco malinko plánujeme a známe se tak trošku jakoby přes to dárcovství a takový to přátelství, protože já do Hřenska jezdím rád, mám to prostředí tam rád, ten Českosaský, Švýcarsko, Národní park tak když je člověk hasič, že, tak prostě navštíví tam hasiče, že jo? takže, takže vlastně cirka 8 let zpátky jsme se dali dohromady nějak a seznámili a tak, tak ta spolupráce je vlastně no, celkově. A co jste v dělal? Myslíte na požáru? A ano, <laughs> teďka. No, my jsme byli přímo v týlovém zabezpečení, to znamená, že zajištění pro jídla, obvazového materiálu a různě rozvoz, rozvoz po požářišti celkově. a minerálky a tak dále, no, prostě jídlo, jídlo no, tylový zabezpečení technicky, jo. A když bylo volno, no, tak samozřejmě jsem jezdil hasit, hasit požáry, no, určitý sektor teda, byl to sektor S4, bylo to pod, pod meznou, no, a bylo to zajímavé hodně teda, no, musím říct, že šílený. Pojďme si říct, jak to tam vypadalo, bylo to podobné, jak se to třeba pamatujete před tím požárem, anebo se požárem všechno úplně změní? Tam to určitě ne. Tam, když jsem tam přijel, tak vlastně už neviděl jsem v životě nikdy takovou věc, kdy, kdy jde požár, vlastně když hoří klasika, třeba já nevím, les, tak to stoupá ze spoda nahoru že jo, po kopci a jde to, jde to nahoru a tak dále, ale ono to bylo opačně. Ono to bylo opačně a člověk, když vidí, když nahoře hoří na kopci a ten požár vám jde dolů, tak vám mrazí v zádech. A bylo to, bylo to fakt náročné a já jsem, já jsem to v životě neviděl. A to Hřensko vlastně se totálně úplně změnilo. Úplně se to změnilo kompletně. Znám Hřensko před, a znám teď Hřensko po. A to jsou planiny a spáleniště. Když jste přijel do Hřenska, do týlového zabezpečení, co vás tam čekalo? Šok. Šok. Šílený šok, protože nevěděl jsem vlastně, jak to tam vypadá. Jenom co mě volal velitel Honzik Košík a tak jsem si to tak představil, dobře, tak hoří les, že jo, no, tak se to tam nějak uhasí, ale malinko jsem z médií navnímal, že už je to velkého rozsahu a když jsem tam přijížděl, tak už jsem u Děčína, ústí nad Labem Děčín, začal cítit v autě strašný smrad a jako od toho kouře a teď, teď člověk musí projít kontrolou, že jo? to bylo uzavřený, to znamená, že uh, vlastně jedna kontrola, druhá kontrola, uh, policie České republiky, kam jedete, proč tam jedete a tak dále. Říkám, tak jedu do týlového zabezpečení a zabouchám tam na vrata zbrojnice a vlastně jdu tam pomáhat. Jo, tak jeďte tady, tady, bylo to na potvrzení, že mě vlastně vystavilo obec, obec Řensko jakoby pozvánku a já opravdu chci poděkovat i kemu, jako jo, že, že jste mě uvolnili a jsem za to rád. No a uh, přijel jsem tam, no a bylo to takový, že hodně mlhy, ale smradu z kouře. Uh, najednou jsem nevěděl, co mám ani dělat, jo, protože jsem viděl strašně moc hasičských aut, hrozně moc lidí, generální štáb uh, hasičského záchranného sboru České republiky, policie, uh, golem, že jo, z pražské záchranky a zavolal jsem veliteli a říkám, jsem tady, no tak pojď nahoru a, a my už tě hned zapojíme, v se do uniformy a můžeš, můžeš fungovat. No a to bylo, to bylo ve večerních hodinách, vlastně já jsem požádal 29. července a 30. července už jsem bouchal na vrata a jako jo, večer. A, člověk se musel sorientovat, jo, řekli, řekli mi, Hasiči, že teda budu v týlovým zabezpečení a tady, tady, je potřeba to a to pomoct, tady se prostě podívej, zorientuj se, no a ráno, ráno ve 4 hodiny bychom potřebovali, aby abys už začal fungovat. No, tak, takže jsem se vyspal na hasické zbrojnice pár hodin, tři, čtyři hodinky, napil se energy drinku a <laughs> už jsem začal fungovat 20 dnů tady. No. Takže se začali mazat rohlíky, vařit obědy? Jo, přesně. No. Dělali se tam snídaně ráno, najížděli. Pro kolik lidí třeba? No, uh, ono to bylo ze začátku, bych řekl... Přesně se to nedalo spočítat, to nešlo, to byl fičák a bylo to tak, ze začátku bych řekl tak 300 lidí, pak se to zvýšilo na 600 lidí a v těch nejsilnějších dnech až 1200 lidí. Prosím vás, jak dlouho mažete rohlíky pro 1200 lidí? To je, to já, já to ani nedokážu vlastně říct kolik, protože tam byly, ta hasická zbrojnice má jedno patro nahoře a tam z toho byla taková zasedací místnost udělaná, nebo je tam zasedací místnost a vlastně tam byly holky a kluci, dobrovolníci, kteří denně mazali a připravovali tři tisíce housek. To jsou ty svačiny,

a potom my jsme to jakoby rozváželi dál a to bylo rozvoz čtyřko, na čtyřkolkách plus nějaký terénní vozidla. Možná bych ukázal, ale asi, asi to nebude vidět, ale v podstatě terénníma vozidlama a někdy se ani nedalo dostat na to místo toho požářiště, protože buď tam vznikl skrytý požár, někde začalo tam hořet, takže se tam musela natáhnout hasická technika, hasiči tam museli přijet a tak dále. A nebo to bylo propadlí nějaký, nebo se tam opravdu fakt nedalo zajet. Takže vlastně ty hasiči, kteří byli na těch místech, v, tom, v těch různých sektorech a na, na těch kontrolách, tak oni, oni si tam třeba dolů proto museli přijít a zase si to vynést nahoru do těch skalísek tam. A, a nebylo to tam vůbec pro ně jednoduchý, pak, pak byli tam. I uh, jakoby z takový, já nevím, jak bych to řekl, zvířata, no, vosa není zvíře, že jo, ale je to hmyz, že a, a ti byli strašně agresivní díky tomu požáru a tomu teplu, co, co, šlo ze země a tak dále. oni útočili i na ty, na ty hasiče a na všechny, takže tam byly i jako nějaké alergie, byly tam vážné úrazy. Jo, bylo to docela hodně náročné popáleniny, opuchliny, spáleniny od sluníčka. Jo, takže vlastně, když my jsme to týlové zabezpečení rozváželi, nějaké ty požadavky toho, z těch sektorů různě, a tak, tak aj bylo, aj, aj byl takový ten lehký zdravotnický materiál, aby se na místě asi či dokázali ošetřit s tím, že teda pokud tam byl kolaps vyčerpání, tak dole u obecního úřadu u Hřenska stál golem a z pražské záchranky a ten, ten jim tam po, poskytl tu velkou první pomoc, plus teda, kdyby náhodou tak vrtulníkem na chirurgii a a tak dál. No, bylo, to, bylo, to, hodně náročné. No. Kolikrát za den jste vyjeli takhle nahoru z hasičárny v Hřensku? Nedokážu to spočítat na rukou ani na nohou. To bylo 50krát, 100krát. To, to, bylo, my jsme měli, to bylo jako propracovaný trošičku, že byly tam požadavky a byly sektory. A ten sektor měl někdo na starosti. No a tomu někomu uh, se vlastně dávali, dávali požadavky. A ten, ten to dával k nám dolů uh, na hasičskou zbrojnici, na ten týl. A my jsme přijelo, přijela čtyřkolka, uh, přijel řidič a přijel, přijel hasič ještě dva jezdili a řekli nám, co potřebují. Dali nám přesně seznam, ale my už jsme zhruba asi dopředu věděli, kolik toho bude. Jo. A vlastně naskládali jsme. Čtyřkolku a vodní jo, A dávali to tam, takhle to tam bylo, anebo terénní vozidla, protože normální osobní vozidlo by se tam nedostalo, to, to vůbec ne. No. A neumím to spočítat, ale to, to šlo od rána do večera a v podstatě to šlo i nonstop. Tam se potom vlastně střídali směny a to všechno, to všechno bylo to dění na, na hasické zbrojnici dole u nás na tom týlovém zabezpečení. A uh, byle, byli tam, uh, tam 12-hodinový denní noční. A jakmile se ty odřady uh, měnili, tak uh, tam byl nápor, nápor hasičů, takže. Uh, ti, co sloužili přes den, tak jezdili na hasičárnu jako na stanici na večeřece. To znamená, že a ti, co měli nastupovat na noční, tak si tam chodili i pro, pro nějaké minerálky, jídlo a tak dále. A to jsme tam chystali. To muselo, to byl, to byl fakt, jako, já to říkám fičák, ale opravdu to bylo strašná rychlost. Člověk tam musel improvizovat a, i, um, už, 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 to ani někdy nešlo stíhat, že, už tam, že tam aj čekali fronty. Hasičů, že potřebují odjet, tak my si vezmeme kluci, tak vezměte si tam, tam jsou minerálky, naberte si, co chcete, protože tady jsou večeře a nestiháme to. jo. A teď ta hasička byla otevřená nonstop nonstop. My jsme se tam střídali, spali jsme, no jak to šlo, no jak to šlo, 4 hodiny, 5 hodin, jo, většinou, většinou fakt jako málo hodina a šlo se, šlo se do toho doplna, protože ve 4, ve 4 v pět hodin ráno tam začal najíždět zásobování, to znamená, jakoby ty potravinový sklady, já nechci teď jmenovat kvůli reklamně, jakoby, jo, aby, ale ty velký, velký, obchodní řetězce, jo, se nám snažili pomáhat a najížděli rohlíky chleba, síry, salámy, pomazánky a, a tak dále. A pro ty hasiče to muselo být nachystané, protože a bylo to v tom i náročné, že holky, jako Drahuška, byla tam Lenka a i Marcelka, tak ti byli výborní, protože oni přemýšlejí nad tím každý den, aby to nebylo stereotypní, aby, aby ti hasiči neměli pořád bulku, Máslo a salám, jo, takže se to muselo měnit. Pomazánky si dělali, ovoce, zelenina, melouny, pomeranče, prostě, aby měli energii, jo, a tak dále, vitamíny, aby, aby opravdu fakt jako měli, měli, měli ten pestrej, takový ten v úvozovkách jídelníček. A já nevím, jestli to mám říct, ale ta se potom, jako bylo to vynikající, ta organizace, ale asi se, se říkalo takový řanský Kaufland. Nebudeme dále dělat reklamu? ne, ne, ne. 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 Ne, ale, ale je to hezky řečeno. Když říkáte byly večeře, vy jste i vařili teplé? Uh, byly tam uh, vaření teplých, no ve smyslu třeba ohřev párku, ohřev uh, třeba nějaký omáčky a tak dále. A to ještě generální ředitelství Hazického záchranného sboru mělo na starosti jakoby ty obědy, jo? Což, což ještě tam přijížděli auta. A my jsme táli ty bedny s těma obědama jo, v, těch, v těch krabičkách, a rozdělovalo se to, jo, a, a pak i ty večeře. Jo, a oni si tam najížděli ti, co skončili a ti, co přijdou, tak se šli na večeře. Že jo? No a sešlo se jich tam hrozně moc, třeba 250 lidí. Jako jo. A teď někteří čekali, že jo? tak tam byly auta. No a aby toho nebylo málo, vlastně, jo, tak to týlo by zabezpečil ta hasička Hřensko, tak třeba to je uh, pod kopcema, uh, pod skalama, no a ono tam začalo nad hasičkou hořet. Uh, jo ty ložiska uh, nechtěli nechtěli vlastně uh, dohořet a furt to tam doutnalo protože tam začal hořet kořenový systém a šířilo se to a vlastně uh, najednou tam začaly přijíždět i hasický vozidla to znamená jakoby žebřík 50 metrový plus uh, Tatra s vodou jo a to nám ještě stížovalo ty podmínky tam, že tam byla hasická technika, která tam hasila a do toho nám tam přicházeli lidi jako se na večeřet, takže si asi zhruba nebudete představit, co to bylo za šílený, šílený jakoby takový, nebyl to zmatek, bylo to organizovaný, bylo to vynikající, ale náročný to bylo na toto ustát. Jo? A teď kluci chtěli minerálky, tak se nás ptali, kde to je. No tak my si vezmeme minerálky. A vemte si, že ten jeden box těch šest minerálek zhruba má 12 litrů. Je, ano, 12 litrů a 12 kilo. Jo? Takže kolikrát vám prošlo v rukách 12 kilo, to si ani nedovedu spočítat. Bylo to, bylo to náročné jste říkal, že ve volných chvílích, i když podle toho, jak mluvíte, tak asi moc volných chvílí nebylo. Nebylo, nebylo. Jste vyjel nahoru hasit. Jak to vypadalo tam? No, tam, tam to bylo tak, my jsme jeli na čtyřkolce, že jo, a v podstatě vidíte tam, když, že hoří strom třeba, anebo ze země vám tam začne hořet plamínek, jo. Takže tam Vlastně se pořádně ani do těch skal nedalo dostat a já jsem vlastně byl na tom, na tom sektoru S4, ano, bylo to S4 nad, nad soutězkami, kde, kde jsou ty soutězky, ta Edmundova soutězka a tak dál a, a nad, nad Hřenskem a jeho okolím to bylo a tam bylo nebezpečí pádu do těch soutězek. Bylo to fakt extrémně náročný. No a vidíte tam, že, že hoří, že tam vzniká plamen, tak to jdete dohasit a máte tam zhruba 300 litrů vody na ty čtyřkolce, která vám vydrží pár minut. To je 12-13 minut. A musíte se zase vrátit, protože tam technika ta technika se tam nedostane. A, a kryly nám to jakoby vrtulníky s vakama s vodou. Jo? Ale nebylo to nic, nic hezkýho, ten pohled, protože musíte myslet na svoji bezpečnost hlavně, aby člověk nespadl někde a musíte to hlavně taky se snažit nějak aspoň prostě prolejt pořádně, aby to tam nevzniklo a nehořelo. Samozřejmě prolilo se to, bylo to hnedka suchý a třeba za hodinu, za dvě to tam vzniklo znova, jo. takže to, to, bylo fakt jako extrémně náročný, moc, moc. Když se podíváte na svoji současnou hasičskou praxi nebo dosavadní hasičskou praxi a pak to porovnáte s tímhle, asi se to nedá srovnat, ale bylo něco, co vás překvapilo v Hřensku, co se týče hašení, organizace hasičů a podobně? Já jsem nikdy v životě u takového požáru nebyl. a, a Musím říct, že mě to jakoby poznamenalo na celý život. Je to prvé obrovská zkušenost. A, a řekl bych, že organizačně bylo to, než to, já si myslím, že než to vzniklo, jako začalo se to tam všechno, že byl teda vyhlášen celostátní ta pomoc a všechno, že se nás jížděli hasiči z různých krajů, generální ředitelství si to organizovalo a pozývalo vlastně hasiče, tak po té organizační stránce bylo to, bylo to, v rámci možností, že to vlastně Česká republika ještě nezažila vůbec tady takhle obrovský požár, tak to bylo zvládnutý na výbornou. Poslední otázka, kdybyste si měl vzpomenout na něco, co vás nejvíc zasáhlo. Co by to bylo? To spáleniště. Já to Hřensko vlastně miluju a to mě zasáhlo strašně. Jak je to spálený, Všechno. Všechno, všechno ty kopce, ty krásný, to krásné prostředí toho národního parku. Mám to v hlavě, vidím to a budu to tam vidět celý život prostě. To, to, je, to je tak silný, že, že aj, aj, se mě někdy jako vyčerpáním, když člověk byl vyčerpaný hodně, tak aj, aj, jsem si říkal, bylo mě to strašně líto a musel jsem se kousnout do abych nebrečel. Jako, protože chlapi nebrečej, ale, ale tohle, tohle, mě fakt dostalo úplně. No. A co mě ještě dostalo, tak bylo to odhodlání těch dobrovolníků, kdy šla výzva, vlastně, že Hřensko potřebuje pomoc, šlo to v médiích a i na internetu a tak dále. A vznikla najednou, jako Češi mají tu solidaritu v sobě a vznikla tam strašná obrovská síla ty pomoci a ty solidarity. No a oni nám tam lidé, my jsme vlastně jako Holky, co byli v tom týlu, věděli přesně, co kde je. My jsme tam byli o to, aby jsme, aby jsme to, to odnosili všechno a pomáhali. Ale uh, vždycky den, den předem bylo potřeba nebo. nebo nějak do těch médií a do toho na ten internet se dávalo, co potřebujeme. Potřebovali jsme kafe, jo, energy drinky, potřebovali jsme obvazový materiál nějaký, jo, a tak dále, třeba ponožky aj, jo, nebo spodní prádlo, trička, jo, protože to, to fakt jako bylo náročné a to, to... jsem tam vnímal a to mě taky zasáhlo, jak ti lidi dokáží celkově jako pomoct, když je, když je potřeba. A Česko takový je, no, Česko takový je, že si, že si v těch chvílích dokáže, dokáže jako solidárně pomáhat, no. a potom tu odhodlanost uh, taky toho velitele uh, Hřenska, Honzíka Košíka, uh, když, když tam byl denně od rána do večera uh, a energický uh, prostě úplně do vypětí svých vlastních sil tam byl, tak on do toho furt šel a byl tam a jel. No a samozřejmě všichni členové jednotky a hasiči Hřenska, jo, nevzdávali to, byli tam a bojovali s tím, jo. Samozřejmě, abych mohl jmenovat hodně z různých krajů dobrovolných hasičů, dobrovolníků, profesionálních hasičů a tak dále, jsme tady byli hrozně dlouho a to by byl strašně velký seznam, jako jo. Ale musím říct, že zasáhnout mě tam to odhodlání se s tím požárem prostě porvat a zničit ho jo, a uhasit. To teda opravdu jo, to, to super úplně. Říká Milan Plšek, dobrovolný hasič z Brna Jundrova a také dispečer IKEMU. Díky, že jste přišel a že děkuju jste se s námi taky, děkuju podělil. Děkuji děkuju, děkuju za pozvání, já si to nesmírně vážím a chci ještě jednou IKEMU poděkovat, že mě tady na tuto akci uvolnila mohl, mohl jsem být nápomocen. Aspoň malým článkem. Jako. Tak jo, na nashledanou. Posloucháte IKEM Podcast. My dnešní podcast točíme o hasičích, kteří pomáhali v Řensku o dobrovolných hasičích, hmm. našich zaměstnancích. A tak jsme rádi, že u vánočního stromu jsme potkali i Jana Košíka, velitele právě dobrovolných hasičů z Řenska, který celé té věci velel. Dobrý den. Dobrý den. Tak já bych jenom upřesnil, že celé věci jsem nevelel. Byl jsem tam samozřejmě na místech, který znám jako jeden z velitelů. Nicméně dobrovolní hasiči hráli nezastupitelnou roli na samotném požáru a hrají i na jiných požárech a akcích, protože bez nich si myslím, že by to, nef... ne, myslím, bez nich by to nefungovalo. Prostě. Pravda je ta, že co se týče vybavenosti, tak samozřejmě oproti profesionálním jednotkám se to vybavení nedá srovnávat, ale v podstatě my pak doplňujeme stavy těch profesionálních hasičů, a mnohdy se prolínají i profesionální hasiči s dobrovolnýma v tom smyslu, že profesionální hasiči jsou i v dobrovolných jednotkách. Spousta hasičů se tam vys vystřídalo v rámci tzv. odřadů. Kolik jich tam vlastně bylo? Víte to plus minus? Uh, dle uh, statistik a tabulek, co jsem mohl číst, co se mi dostalo, tak to bylo zhruba 6,5 tisíce hasičů se tam prostřídalo. A těch dobrovolných? Tak to nevím, to neumím, ale vím, že se říkalo, že to bylo více jak polovina když se podíváte na tu práci právě těch dobrovolných hasičů, co jsou i naše právě pan Košárek s panem Plškem, jak moc vám pomohli právě ti lidé, kteří sice nejsou profesionální, kteří tam třeba přijeli na dva dny, i když pan Plšek tam byl v týlu na tři týdny, jak moc vám pomáhali? Pan Košárek byl na místě, kde já byl tam, byl tam tuším dva dny, my jsme se nepotkali, ale samozřejmě jako tam byla potřeba každá ruka. Jo, pan Plšek ten byl umístěný do týlu, protože tam to bylo potřeba, Hodně ten byl na samotný hasičárně ve Hřensku, kde vlastně bylo srdce celého toho, celého toho, zajišťovacího týmu týlu, protože tam odsaď se distribuovala strava, pití, všechno vlastně pro všechny tyhle chlapy v terénu, ale i holky, ženský dámy protože tam jako nebylo jiné místo, kam by se to dalo svážet. Jo? Takže i strava, kterou nám tam vozili, tak se většinou distribuovala tam odsaď. Takže ten tam, ten tam, byl, jak jste říkala, hodně dlouho. Pak jsme byli spolu vlastně i na dohašovacích pracech a na kontrolní činnosti vlastně na místech, kde byly potenciální možný ještě rizika požáru. Když se podíváte vy osobně na požár v Žensku, asi jste nikdy nic takového nezažil. Přesto jak vy osobně na to budete třeba za deset let vzpomínat? Tak já doufám, že to opravdu už nezažiju, a že tohle to bude taková naše učebnice, protože samozřejmě myslím si, že z těch lidí, co jsme tam byli, tak tady v České republice to nezažil nikdo. U nás jako v republice, neříkám chlapi, který byli pomáhat zahraničí, tak samozřejmě ty zkušenosti mají a myslím si, že se tam i využili. Ale jako bylo by dobré opravdu kouknout se na to i z tohohle pohledu a věřím tomu, že to tak dopadne, aby k tomu byla udělána prostě nějaký jakýsi manuál, kdy teda jakým způsobem začít řešit daný problémy, protože prvopočátek všeho je, že kam se hasiči nedostanou, tam nemůžou hasit. Co by se tedy mělo zlepšit? Myslím si, že spolupráce s Národním parkem určitě v tom smyslu, aby jsme víc komunikovali o těch věcech, kam potřebujeme mít přístup, kam ne. Samozřejmě s četrností v přírodě to každopádně a uh, další věci, co se týče uh, vybavení, protože to sucho nás prostě trápí uh, plošně celou republiku a uh, některé jednotky prostě nemají možnost hasební vody jako my, protože v podstatě my máme Labe a Kamenici, ale tam vlastně Mezná, Mezní Louka, i psychovice tam skoro žádnou hasební vodu nemáme, takže uh, víc velkou objemových cisteren. No. Jste za celou tuto akci, za hašení požáru, že vaši velitelskou činnost byl oceněn prezidentem republiky letos na státní svátek 28. října. Co to pro vás znamená? Tak určitě si toho vážím, ale musím říct, že to není moje ocenění, ale to ocení mojí jednotky, potažmo všech hasičů. Já jsem byl v podstatě vybrán jako jedinec Aspoň já to tak beru, protože tam si opravdu z naší jednotky vůbec to, jako jsme tam byli od začátku až do konce, všichni si tam šáhli na dno a z těch odřadů si myslím, že spousta kluků taky, takže jako berme to spíš takhle. Děkuji moc, že jste přišel k nám do IKEMu, že jste nám popovídal o dobrovolných hasičích, jejich práci v Žensku i našich dvou kolegů právě tady z IKEMu a přejeme hodně úspěchů do budoucna. Mějte se, zdravím všechny.